Yesterday, the Buddhist teacher called G.U. Kennett, who wrote a story about climbing mountains. Chtěl bych se vrátit k tomu příběhu, o kterém jsem mluvil včera, o buddhistické učitelce G.U. Kennett, která přirovnala praxi k lezení po horách. Her understanding of what it's like to climb a mountain její chápání toho, jaké to je lézt po horách, is very common in all the ways that we view the world. Ten její pohled je velmi běžný v mnoha různých pohledech, jak chápeme svět. When we're young, we think parents are perfectly capable of everything. Když jsme mladí, tak si myslíme, že naši rodiče jsou dokonale schopní čehokoliv. We never think that the country may not continue to be stable. A že jako děti si nemyslíme, že země by mohla upadnout do nějakého zmatku. Or that our parents may split up. Nebo že by se nám mohli rozvést rodiče. Or that our mother is unhappy. Nebo že naše matka je nešťastná. We believe that all the adults we see are going forward in some kind of perfect state. Máme pocit, že všichni dospělí kolem nás jdou životem v nějakým takovým dokonalým stavu. And as we grow up, we retain the same view. A jak vyrůstáme, we retain the same view. We don't change this opinion. Yeah. Jak vyrůstáme, tak neměníme tenhle názor. And so we see important or famous people that must have very strong will and very positive approach to push through everything and reach their goal. Pak vidíme ty nejúspěšnější, nejsilnější osobnosti na světě. Vidíme jako lidi, kteří mají dokonalou vůli a kteří si jdou za svým a nikdy se nevzdají a dosáhnou svého cíle. When we see a soloist playing with an orchestra, když vidíme například solistu, jak hraje s orchestrem, we imagine the soloist has a very fulfilled, happy, positive life. Tak si představujeme, že ten solista má velmi naplněný, pozitivní život. When we see a famous artist, we imagine that they have very, very committed, strong desire and never any doubt in what they're doing. Když vidíme nějakého slavného umělce, tak si představujeme, že mají jasnou představu, co chtějí, mají nějakou touhu něčeho dosáhnout a nikdy nemají žádné pochybnosti o tom, co dělají. And this translates into our religions. A to se pak převádí do našich náboženství. So the leaders of our religions are some kind of perfect beings. Takže ty vedoucí osobnosti našich náboženství vidíme jako nějaké dokonalé bytosti. In Buddhism, this translates into having Buddhist leaders who imagine to be perfectly enlightened. Třeba v buddhismu to znamená, že máme nějaké vedoucí nebo učitelé, o kterých si představujeme, že jsou dokonale osvícení. But this way of viewing the world is not realistic. Ale tenhle pohled na svět není realistický. Because nobody is always positive. Že nikdo není vždycky pozitivní. Brave. Statečný. Pushing forward. Nebo že prostě jde pořád dopředu. Confident. Sebevědomý. Because everything has two sides. Protože všechno má dvě stránky.
So in our languages we mirror, we reflect this thing, because we always have opposite words. A náš jazyk vlastně je zrcadlem tady toho problému, protože máme vždycky protiklady, máme vždycky slova, které jsou protichůdné. Everything has two sides. Všechno má dvě stránky. Front, back. Přední část, zadní část. Inside, outside. Uvnitř, venku. Up, down. Nahoře, dolů. Top, bottom. Vršek, spodek. Hot, cold. Horko, studený. Calm, angry. Klidný, naštvaný. Love, hate. Láska, nenávist. And so on. A tak dále. So reality itself has two sides. Takže skutečnost sama o sobě má dvě stránky. And we can imagine one side exists without the other side. Můžeme si představovat, že jedna stránka existuje bez té druhé. But in reality it's impossible. Ale ve skutečnosti je to nemožné. So somebody who seems to be very brave, Že někdo, kdo vypadá velmi statečný, must have fear. musí mít nějaký strach. Somebody who looks to be very strong, Někdo, kdo vypadá velmi silný, must have weakness. musí mít nějakou slabou stránku. Somebody who seems to be very kind Někdo, kdo vypadá velmi laskavý, must have the opposite sometimes. musí mít někdy něco protikladného. And I would like to suggest that the concept of balance, which I often talk about, Chtěl bych říct, že ten koncept rovnováhy, o kterém často mluvím, so in the story about climbing mountains, I suggested that we need a balance between being brave or being positive. A co se týká toho přirovnání, když lezeme na nějakou horu, tak tam musí být rovnováha mezi tím, když jsme stateční nebo pozitivní, And being afraid or negative. a na druhé straně mít strach nebo být negativní. Without two sides, we can't find the middle. Bez těch dvou stran nemůžeme najít prostředek. And we can only find balance in the middle. A rovnováhu můžeme najít jenom uprostřed. Gautama Buddha called his teaching, his practice, his way of life, the middle way. Gautama Buddha nazýval svoje učení a svoje cvičení a svůj životní způsob střední cesta. Because he recognized that everything has two sides, and therefore a middle. Protože poznal, že všechno má dvě strany, dva protiklady a proto je nějaký střed. So, for instance, our imagination that in order to do a task we should be very, very committed and positive and have no doubt. Takže třeba máme představu, že když máme nějaký úkol, tak bychom měli být naprosto pozitivní, naprosto se tomu oddat a nemít žádnou pochybnost. It's not realistic. A to není realistické. We need the other side. Potřebujeme taky druhou stránku. Some religions encourage people to have faith and not to have doubt. Některá náboženství pozbuzují lidi, aby měli jenom víru a žádnou pochybnost. So the person in the religion must convince themselves that they believe. Takže ty lidi v tom náboženství se musí sami přesvědčit a mít víru, musí mít věřit. And never doubt. A nikdy nemít pochybnost. But that attitude leads to very extreme behavior and actions. Ale takovýhle přístup vede k velmi extrémním přístupům a akcím. In order to act in that way, the person has to suppress
their fear and their doubt. Aby lidi mohli takhle jednat, tak pak musí potlačit svůj strach a své pochybnosti. But if we want to act in a useful way to society, ale pokud chceme jednat užitečným způsobem ve společnosti and a useful way to ourselves, a být užiteční sami sobě, we need to embrace doubt. Musíme zahrnout pochybnost jako součást sebe. Embrace fear. Nebo strach jako součást sebe. Embrace worry. A starosti. And all the things that we don't want. A všechny možné nepříjemné věci, které nechceme. Otherwise we can't act in a balanced way. Jinak nemůžeme jednat vyváženě. If you look at the current situation with the Islamic extremists, když se podíváte na současnou situaci s islámskými extremisty, if you imagine the actions of a suicide bomber, když si představíte akci sebevražedného útočníka, if they let one doubt enter their mind, pokud dovolí jedné pochybnosti, aby pronikla do mysli, it's impossible for them to carry out their action. Pak nemůžou provést tu sebevražednou akci. So in order to do extreme things, že aby mohli dělat extrémní věci, we need to suppress one side. A musí potlačit nějakou jednu stranu. But in the Buddhist way of life, we seek the middle. Ale v buddhistickém způsobu života hledáme prostřední čas. So that our actions are useful and helpful to ourselves and other people. Aby naše akce, naše činy byly užitečné a pomocné pro nás a pro druhé. So we need to embrace fear, doubt, lack of confidence. Takže musíme přijmout strach, pochybnost, nedostatek sebevědomí, worry, starosti, along with the other side, which may be feeling brave, feeling confident. Společně s tou druhou stranou, jako je sebevědomí, pocit statečnosti, feeling positive, pocit pozitivity, and so on. A tak dále. And putting the two together, we wobble. A když dáváme tyhle dvě dohromady, tak kolísáme ze strany na stranu, jako chvějeme se trochu, nejsme fixní. So if we have an important task, often one day we feel, it's okay. Když máme nějaký důležitý úkol, tak si jeden den máme pocit, to bude dobrý. And the next day we feel, a další den, ježiš, to bude dobrý. And the next day, it's okay. A další den, to bude dobrý. And this action is called wobbling. A tahle aktivita se jmenuje kolísání, nebo lepší nevím slova. And wobbling is the crudest form of balance. A tohle kolísání je vlastně nejhrubší forma rovnováhy. Crudest. Yeah. The most rawest. Rawest, yeah. Nejsyrovější forma rovnováhy. Like we're walking along a tightrope. Jako, když jdete po laně, tak to vyvažujete. So as long as we keep wobbling, we're heading towards the middle way. Takže dokud vyvažujeme, tak směřujeme v té střední cestě. So unlike many religions which say that we should have faith, we shouldn't doubt. Takže na rozdíl od mnoha náboženství, které tvrdí, že máme mít víru a žádnou pochybnost, I say we should have faith and we should have doubt. Tak říkám, že bychom měli mít víru a taky pochybnost. We should be brave and we should be afraid. Měli bychom být stateční, ale taky se trochu bát. We should be confident and we should be nervous. Měli bychom být sebevědomí a současně
nejistí. But the most important thing is we should continue to walk on the rope. Ale nejdůležitější věc je, že bychom měli pokračovat v té chůzi na tom provaze. Because if you're walking on a rope and you start wobbling, Když jdete po provaze, začnete se vyvažovat. the only thing that saves you is to keep stepping. A jediná věc, která vás zachrání, je, že uděláte další krok dopředu. So Dogen writes that action will save us. Takže Dogen píše, že akce nás zachrání. So if we think in our minds about Buddhist teachings, we might feel that I have to find balance, then I can do something. Když přemýšlíme o buddhistickém učení, tak si říkáme, musím najít rovnováhu a pak můžu něco najít udělat. So I have to, balance myself, then I will be able to make the right decision. Musím dosáhnout rovnováhy a pak udělám správné rozhodnutí. But that's kind of a dream. Ale je to nějaký druh snu. In reality, we need to walk along the rope, wobbling wildly from side to side. A ve skutečnosti musíme prostě pokračovat na cestě a přitom vyvažovat ty dva protiklady. And as long as we don't deny our doubts and fears, a dokud popíráme naše pochybnosti a strachy, or criticize ourselves for having doubts and fears, nebo pokud se kritizujeme, že máme strachy nebo pochybnosti, so as long as we see that they are useful, dokud vidíme, že jsou užitečné, we can wobble along the middle way. můžeme dál kolísat tou střední cestou. That's what I want to say today. To jsem chtěl dnes říct. The end. Duchovních náboženství, které jsou jednostranné. And for instance, in Christianity, in the UK, například v křesťanství v Británii, there have been many scandals involving Christian monks. Bylo mnoho skandálů ohledně křesťanských mnichů and priests a kněží, abusing children kteří zneužívali děti or young people. nebo mladé lidi. So that's a direct result of Christianity denying them the other side. Tak to je přímý výsledek toho, jak křesťanství odmítalo dát těmhle zbožným lidem možnost té druhé strany. The priest must be celibate. Kněží musí být v celibátu. Mustn't have any sexual feelings. Nesmějí mít žádné sexuální pocity. Must be kind to everybody. Musí být ke všem laskavý. And so on. A tak dále. It's impossible for most people. Tohle je pro většinu lidí nemožné. Some people don't have such strong sexual feelings. Někteří lidé nemají takový silný sexuální city, pocity. But many priests, male priests, have suppressed themselves. Ale mnoho mužů v tom kněžském stavu si potlačovali tyhle potřeby. And nuns too. A jeptišky taky. And the result has been terrible. A ten výsledek je hrozný. So one-sided, extreme way of living is not helpful. Takže jednostranný způsob života moc nepomáhá. And has very negative results. A má velmi negativní výsledky. If we push ourselves this way, on and on, pokud se pořád nutíme tady do jedné strany, pořád dál, one day, jednoho dne se to vrátí úplně na druhou stranu. if we suppress things, they come back.
pokud potlačujeme věci, tak se nám vrátí. So it doesn't mean we have to be wild. To neznamená, že musíme být divoký. And express all our raw emotions like a child does. Že budeme dávat najevo všechny naše šílené nejrůznější emoce jako děti. But we should find the middle. A měli bychom najít nějaký střední cestu. Do you think that everybody have such a middle, special own middle, since Všichni bychom měli být dobří a vlastně zlikvidovat, úplně se vzbavit zla. According to Buddhist teachings, is impossible. Podle buddhistického učení je to nemožné. Because reality is good and bad mixed together. Protože skutečnost je dobro a zlo spojené v jedno. Inseparable. Nejde to oddělit. So how can we get rid of one half? Jak se můžeme zbavit jedné půlky? So Christianity has a solution. Takže křesťanství má řešení. This half is going to be good. Tahle půlka bude dobrá. And that half can be bad. A tam ta druhá bude špatná. Or that half can be good. Tam ta půlka může být dobrá. That half can be bad. Tam ta půlka špatná. So in the extreme, Christians try to make themselves completely good. Takže v extrémním případě křesťané se můžou snažit být extrémně dobrý. And eliminate all bad. A zbavit se všeho zla. Or evil. No, to všeho špatného a zla. But Buddhists are not interested in that. Ale buddhisté se o to nezajímají. They're interested in acting right in the right way at this moment. A je zajímá konání správně v tomhle okamžiku. Which is very different. Což je něco jiného. Could you please explain how that the Buddhist teaching of simple state, when we practice Zen, how does it fit into the interesting theory of Eagleman's model of how brain actually, how we have our personal understanding of reality, which is only our model, and that simple state, which shouldn't be something that shouldn't be based on some kind of artificial model in our brain. If I do that, I lose my simple state. Jsem se zeptal, jestli by mohl Mike vysvětlit, jak zapadá toto učení buddhismu, že v Zazenu máme jednoduchý stav, tak tady ten jednoduchý, prostý stav těla a mysli, jak to zapadá do té teorie nebo do toho výzkumu toho amerického neurofyziologa Eaglemana, že si každý nosíme v mozku náš vlastní osobní obraz světa. A Mike řekl, že když to zkusí vysvětlit, takže přijde o svůj prostý, jednoduchý stav. So please work it out for yourself. Takže mám si na to přijít sám. And this guy, this Eagleman, does he know anything about Buddhism, or he's completely scientist, materialistic guy? I never met him. Okay. I only saw it on the television. So there is no hint that he has some Buddhist teaching, because actually. Maybe. Nevíš, jestli ten Eagleman má nějakou buddhistickou zkušenost, nebo jestli má nějaký buddhistický něco četl, nebo a Mike říká, že ho se s ním nikdy neslyšel, takže neví, ale že možná. He's an open-minded 40-year-old neuroscientist in the States. 40-letý otevřený neurofyziolog z Ameriky. So he must know something. Takže určitě něco o buddhismu ví. Buddhist teaching.
but I don't know. Yes? Can you translate? No. Isn't it hot? Could we open the window? Yeah, for 10 minutes. For 5 or 10 For minutes. 5 to 10 minutes. Yes. So start. No. Can I have a Yes. question? Should we expect what I want? Should we expect result of zazen Měl bychom in čekat daily life? v jakém, co? Expect result of zazen. Měli bychom očekávat nějaký výsledek od zazenu during life? Yeah, yes. Daily life. In daily life, a v našem každodenním životě? Could you answer that? Could you give me your answer to that? What do you think? Mohl bys mi ti dát svoji odpověď? Co myslíš? I guess, yeah. Myslím, že jo. What kind of effect? Jaký výsledek? No, it's positive. Effect. Must have positive effect. What do you think? I mean, I think opposite. That's why I am asking. Myslím, že to je obráceně, proto se ptám. Negative. Negative effect. You can say in Czech. Řekni to česky. Explain what you think about the effect. You're practicing zazen. Ty cvičíš zazen, tak vysvětli, jaký to má výsledky u tebe. It doesn't matter. Nevadí. You can say anything. Yeah, I think Cokoliv. expecting any result is negative for us because we expect something, and if it doesn't come or if it changes, we somehow lose faith in zazen if we expect that result. Myslím, že je negativní čekat od zazenu něco, protože když čekáme od toho nějaké výsledky, tak můžeme ztratit víru v zazen. Can you find some result yourself? Máš ty nějaký výsledek ze zazenu? No. You say no. I mean, yeah, maybe sometimes, but it changes, right? Někdy ano, ale není se to. Sometimes. Yeah. And it changes. Sometimes yes, sometimes no. Někdy ano, někdy ne. Anybody else have? I think this is a very good question because any activity in which we invest quite a lot of time Yes. should have some positive effect on us. Otherwise, it would be very stupid to invest so much time in it. So one possibility is it has clearly positive effect, or it's stupid to do it. Hej, že podľa mňa je to akože veľmi dobrá otázka a v podstate tak ako každá aktivita, do ktorej investujeme veľa času a do toho zázemia investujeme veľa času, buď musí mať jednoznačný pozitívny efekt, alebo je to hlúpe to robiť. So what's your result for you? I don't really know. So to be honest, I not really know if which option of these two, which I said, it's true. This is wobbling maybe. So this is the effect of zazen on you. Můžeš to translate, it's better if you translate, because you know exactly what these translate. Sometimes I don't understand.
že v skutočnosti neviem, ktorá z tých dvoch možností, ktoré som povedal, ale iné nevidím, je pravdivá, takže možno tak medzi nimi oscilujem, že buď ten efekt tam je, alebo je to hlúpe. Some people go every day to drink some beers. Then if you go for maybe a few months drinking beer every day or 3 times a week, then you can compare between sitting zazen 3 times a week and 3 times go drinking beer. And then you compare that if this is good and this is good. And then maybe you find that you stay in the... But actually it's not so simple. It's not so simple because you don't only have these 2 possibilities, but you have 1,000 possibilities. And you don't have unlimited time, so you can spend 3 months or 5 months with all these 1,000 possibilities. You can compare it's not one so thing simple. to other thing, not to... No, but you have 1,000 options, not 2 options. But to do. If you like to do. If you do 3 times a week swimming 1 kilometer and then sitting 3 times 2 hours. But how you select only these 2 options from these 1,000? But this is scientific view. You always compare. It's an experiment. But you don't answer the question really. No, podľa mňa, akože keby som to preložil, tak Boris povedal, že OK, môžem si vybrať z tých 2 možností a môžem vyskúšať, ale to nie je pravda, pretože v skutočnosti nemám na výber len tie 2 možnosti, ale mám na výber 1000 možností, môžem piť pivo, môžem piť slivovicu, môžem čítať, môžem plávať, môžem neviem čo a každá tá z tých možností evidentne má nejaký efekt, ale nemám toľko času, aby som mohol každú z tých 5 možností venovať mesiac a aby som ich potom mohol porovnať. To znamená, že musím použiť v skutočnosti niečo iné, ako si vybrať z tých 1000 možností to, čo chcem robiť, takže nie je to také jednoduché. No, on asi chtěl říct jako způsob experimentu, jak eliminovat, že zazen teda ne. Tak si zkus. Samozrejme, takýto experiment som robil už veľakrát, ale na tú odpoveď mi to nedalo, lebo samozrejme, že akože môžem porovnávať zazen s pitím piva, ale môžem porovnávať zazen s plávaním, môžem porovnať zazen s niečím bazén. Actually, it's complicated because you have limited time and limited resources, so you don't have enough time to try everything. So it's actually simple, but the question is little in the wrong direction. Je to vlastně nakonec velmi jednoduché, ale ta otázka je trošku směřovaná ve špatném směru. The best question is, can I find any effect of zazen in my life? Nejlepší otázka je, můžu já najít nějaký výsledek zazenu v mém životě? Then I must answer myself. Then what? I must answer myself. A potom si musím odpovědět. There's no general answer for general people. Není žádná obecná odpověď pro obecné lidi. I made some cakes. Would everybody like these cakes, do you think? No. Would you like these cakes? Maybe. Would Miro like the cakes? Maybe. You know, would Hunza like the cakes? Maybe. So you have to answer, it's a concrete question. Does zazen have an effect on me? Yes, no, I don't know. So, what should I do? Stop. Carry on longer. This is the question. This is the way to answer the question for yourself, and then you can say, okay, life's an experiment, so I continue. I don't know why I continue, but I'll continue, and maybe I can answer the question. A prostě každý si musí na to odpovědět sám a musí zkusit, jestli chce cvičit zazen chvíli, nebo zkusí delší zazen, nebo úplně přestane. A vlastně musíme experimentovat v životě a najít odpověď sami. Life is an experiment. This is, I think, this is very good to say. This is very good sentence. Life is an experiment. My life is yes. Is your life an experiment? Yes. Okay. I like
Yes, this kind of. It's not so boring, I think. Ja som chcela, že ja si tú otázku nekladiem celkom zámerne a ani sa na ňu nesnažím hľadať odpoveď, iba jednoducho to 10 rokov robím a v tom je otázka aj odpoveď. I don't ask myself this question whether Zazen is useful for me. I just keep practicing. I've been practicing for 10 years, and that the fact, the practice itself is for me the answer. Já bych teda k tomu řekl, ale tam musí být vidět, jako musím cítit nějaký výsledek, ne? Jako dělám to proto, že mě to někam posouvá. Ne, nebo dělám mi to dobře, já se sklidňuju a proto to dělám. Když chodím na jogu, tak vím, že se pak cítím líp, že jsem fyzicky na tom líp. A jak byste srovnávali třeba pití piva, ale když budu pít pivo, tak já nebudu závodit s nikým, že za 5 let budu vypadat jako super pivář, jo. Ale když budu sedět 5 let za zenu, tak budu asi vyklidněnější. Ale oni tam tiež chodia pre ten pocit. Boris. Ale oni to mají, no, je to baví, že jo, to pití piva. Můžeš to přeložit, co si říká, mám to já přeložit? Já už to zapomínám. I remember a little bit. So he says, okay, what Zuzka says, keep practicing. At least I want to know if it helps or not. I don't want to do it if it has no effect. So if I practice yoga, I want to see some results. If I go to the pub and drink beer, I also do it because then I feel better. So there must be some kind of benefit, otherwise I'm not interested. No. If I drink beer, I'm not doing it like a benefit because I like the beer right now. But I know that after, I don't know, 2 years, every day drinking beer, I will not see like practicing some tennis or doing tennis or doing sport. Ja som to myslela tak, že pre mňa to má určite pozitívny efekt, preto to robím. Iba sa nekladiem akože do hlavy tú otázku, lebo som si hlavou na to odpovedala. Odpovedám si tým, že to robím, ale určite preto, že to má pre mňa pozitívny efekt. Zuzana says or adds that she doesn't mean it has no effect in her case. It does have very good effect, very positive effect, but she just doesn't ask the question. She does it and sees the result. Simply. I think many people are not so that are continuing practicing, are not trapped in many things in this civilization. They are not following many kind of I want this, or so on. That maybe they live a little bit simple life, more simple. Inside, more inside, maybe not outside. Možná ve společnosti jsou lidi, kteří nejsou tak úplně zahlcený nebo zmatený tou civilizací, ale mají takový smysl pro jednoduchost a dělají věci jednoduše a cítí se dobře. Ty, co praktikují, tak se cítí prostě dobře. Že se jednoduše rozhodují, a že jim to praxe dává jako pocit jednoduchosti. S časom. Unfortunately, the question can only be answered by the person asking the question. Bohužel tu otázku může odpovědět jenom ten, kdo si ji klade. There's no meaning in the general answer. Nemá smysl dávat nějaké obecné odpovědi. But for myself, I can say, yes, very positive result after 30 years. A já sám za sebe můžu říct, ano, velmi pozitivní výsledek po 30 letech. So if you like to practice every day for 30 years, you get a very nice result. Takže jestli chcete cvičit každý den 30 let, tak dostanete příjemný výsledek. And you once said in one of your talks 2 years ago, maybe you said Buddhism has never helped to solve my problems. I hope I don't misquote you. Did you say something? Buddhism hasn't helped me. Yeah, Buddhism doesn't solve my problems. I solve my problems.
Mike jednou říkal, měl takový talk, že buddhismus nevyřešil jeho životní problémy. A Mike říká, to je pravda, buddhismus ne, to já řeším své problémy. Buddhism taught me that problems are life itself. Já jsem se z buddhismu naučil, že problémy jsou život sám. So I don't want to solve them anymore. They are my life. Takže už se nesnažím řešit, je to můj život. They won't disappear. Nezmizí. Mindfulness meditation has some very positive things to say. If you practice mindfulness meditation, you can become many positive things. There's a lot of books and courses and literature. Meditace, mindfulness, ono to má spoustu překladů, já nevím, třeba pozorné bytí. There are many different translations of mindfulness in Czech. You can choose všímavost. Takže meditace všímavosti a knihy o všímavosti, tak to lidem dává spoustu pozitivních, užitečných výsledků. I think many confusion is just já to řeknu česky. Myslím si, že spoustu nepochopení je způsobený takovým tím slavným výrokem, že zazen je k ničemu. I think a lot of misunderstanding was caused by the famous quote, "Zazen is useless." A velmi pochybuju o tom, že by Kurosawaki seděl celý život a myslel si, že dělá úplně věc, která je hovno. And I have big doubts that Kurosawaki practiced Zazen all his life, thinking that what he was practicing was absolutely useless shit. Takže já si myslím, že ten výrok je nejspíš vytažený z kontextu, byl řečen konkrétnímu člověku na konkrétním místě v konkrétní čas a situaci. I think that quote is taken out of context, was said to somebody specific at a specific time, at a specific place. Takže na jedné straně mám to, že vlastně něco mě motivuje sedět zazen, něco od toho možná i očekávám, a na druhé straně vidím, samozřejmě přemýšlím o tom, konceptuálně o tom přemýšlím, takový veliký mistr a on říká, zazen je k ničemu. Tak teď co vlastně? Mám něco očekávat? Nemám něco očekávat? Je k ničemu? Není k ničemu? So I have all kinds of ideas how Zazen may help me. I expect something from Zazen, and then on the other hand, I see that idea, that concept Zazen is useless, so then I don't know what to believe. Well, if we think of Zazen not as getting something, but as losing something. Když se na Zazen díváme jako na něco, co nám nemá něco dávat, ale že to je naopak něco, jako že o něco přicházíme, it may be helpful. Tak to pak může pomoct. So if you ask a question, can you get something from Zazen? Takže když si dáváte otázku, můžu něco od Zazenu dostat? It doesn't make sense. Tak to nedává smysl. If you say, can I lose something by practicing Zazen? That's a nice question. Ale když se zeptáte, můžu o něco přijít, když budu cvičit Zazen, pak je to dobrá otázka. You can lose lots and lots of things. Můžete přijít o spoustu věcí. Expectations. But losing rubbish is getting something, so I don't think this is really different viewpoint. Losing rubbish is getting something, so if I put out rubbish, so I get something, I get my, I don't know, some
Clean space. place or clean space. So I think this is the same. This is just I'm talking about losing things that are not rubbish, which is more difficult. okay. Taky mluvím o věcech, které nejsou jako nesmysl nebo svinstvo, a o takový neradě přicházíme. Losing our pride, for example, Například přijít o naši hrdost. might be very difficult. Může být velmi obtížný. Losing too much egotistic attitude, for example, Zbavit se příliš egotistického. might be very difficult. To může být těžký. Noticing that we exaggerate when we talk about ourselves Že si všimneme, že přeháníme, když mluvíme o sobě. and losing that A takže o to přijdeme taky. might be very difficult. To může být těžký. Realizing we talk too much and losing that habit Nebo si uvědomíme, že příliš mluvíme a tady toho zlozvyku se might zbavíme. be very difficult. To může být těžký. Maybe our parents are always arguing, Možná, že se pořád hádají rodiče. or other circumstances. We make a strategy as a child. Nebo jsou různé situace a my si uděláme nějakou strategii už jako děti. Maybe the strategy is to go in the corner and be very quiet. Možná strategie je schovat se někam do rohu a být tam. Or maybe strategy is to make a lot of noise, to make ourselves center of attention. A nebo začneme vyvádět spoustu hluku, aby jsme přivedli pozornost na sebe. So to deal with our life when we're little, we make strategies. Takže abychom se vyrovnali s životem, když jsme malí, tak si vytváříme strategie. Those strategies become habits, A tyhle strategie se stanou zvyky and we keep using them when we're adult, a pořád je používáme ještě v dospělém věku. even though the circumstances are completely different. I když už ty okolnosti jsou úplně jiný. Unconsciously, we use the same strategies. Podvědomě používáme stejné strategie. So, for instance, if we practice zazen Takže například, když cvičíme zazen, for several years, we can notice how we are tak si po několika letech můžeme všimnout, jak jsme, and notice our useless strategies a všimnout si našich zbytečných strategií. and noticing those strategies is part of losing them. A když si všimneme těchto strategií, tak může to část toho, že už se to částečně jich zbavuje. Although in our minds we think that noticing something is one step, I když si myslíme v mysli, že všimnout si něčeho je jeden krok, and then the next step is getting rid of them, a že druhý krok je zbavit se toho, in reality that's not true. ve skutečnosti to není pravda. In reality, noticing something about ourselves is also losing it. Ve skutečnosti, když už si něčeho všimneme na sobě, tak je to už taky, že o to přichází. In zazen, when we notice we're thinking, Když si v zazenu všimneme, že myslíme, we already stopped. tak už jsme přestali. So noticing and stopping is the same thing. Takže vlastně všimnout si a přestat je to též. But in our minds, we don't think things are the same. V mysli to tak nechápeme, že takhle to je stejný. We make reality into a process. Uděláme z reality proces. So first I notice I'm thinking, then I stop thinking, then I straighten my posture, but the reality is different. My si myslíme, že to je tak, že nejdřív si všimnu, že myslím, tak přestanu myslet, pak se narovnám, ale ve skutečnosti to jinak. So noticing the simple facts is takes a long time. Takže všimnout si základních skutečností zabere hodně času. Finish. Yeah. It's finished. So you can lose a lot. My answer is to the question, can you gain something? Yes, you can lose many things. Takže moje otázka, moje odpověď na otázku, jestli můžeme něco získat cvičením zazenu, je, že můžete přijít do spoustu věcí. But it takes a long time. Ale trvá to dlouho. What would you like to lose? Co byste chtěli ztratit? No, takže vlastně
Okay.